Musashi no Ken Tadaima Shugyou Chu je hra na NES. Vůbec netuším, co by to mohlo být. A zjistím to hnedka teďka. Jo, takže to bude nějaký mlácení mečem. A co ten pes tam vyvádí? Ještě nehraju, to samo. Vypadá to hratelně. Chci hrát. Tak to je stejné, můžu změnit pro dva. Protože ani nechci. Ale moment. On se to odstartoval. A sakra, už hraju. Hele, a pes je dole. Já tam asi musím doběhnout dřív než on. A mám obrácený tlačítka, sakra. Pauza. Pauza a otočení tlačítek. A kde to zase je? Option, input. Tady. Takže X a C, hotovo, hotovo, jedu. Tak se kam skáču, paráda. Tady něco sbírá, nějaký meče. Ježiš, to ovládání nějaký zabržděný. Určitě musím toho psa předběhnout. Co to je? Slime nějaký. Aha, to neproskočím. Tamhle nahoře. A z toho můžu i vysekat ty meče. Čekat, ale já toho psa musím asi opravdu předběhnout. Si myslím teda. Já tady nemůžu všechno vyžírat. Nahoře mám milion mečů, který můžu sbírat. No. A nahoře je ještě mapa, kde já utíkám před tím psem. To ukazuje, kde, jak jsem daleko. Tak tohle bylo těsný. Všechno tady rozsekám, všechno si pozbírám. No, za ty meče potom budu mít asi body. A když to rozsekám, tak z toho ještě vyběhne. A sakra. To je škoda, že musím takhle spěchat. Taková napůl závodní hra. To je zabijím na takovou dálku, jo. Já máchnu tady dole a ono toho to zabije o metr vejš. Nemůžu nějak přidat. Otazník. Nevím, co to mělo být. Jo, hele, něco novýho. Asi štít, jsem nějaký neviditelný. Ne, do díry ne. Tak ve vzduchu to moc ovládat nejde teda. No, to jsem byl určitě hroznou štreku před tím psem a teďka jsem hned u něj. Mi to, no, mi to propadne. Něco tam padalo. Jsem si to vysek. Ale už jsem skoro na konci. Podle mapky nahoře. No, to jsou nějaký špalky, mě to tady zabíjí. G. Nemusí G, jako goul. Tak. A šel jsem do vodopádu. Co kdyby ten pes mě předehnal a šel do toho G dřív? Já bych asi prohrál a opakoval level. To se určitě jaký dozvím. Ale proč já mám nahoře ty počty všeho? Nejsou tohleto zavěšený terče? Jsou? A něco z nich vysekám. Nějakou žábu? Hele, já mám žábu. Vpravo se objevila žába. Ale nevím teda, jako k čemu to je, jaký vyvolám, jestli to vůbec nějak jde. Když padám na raketu, tak ji nějak neseseknu už. To je zajímavý. Pro mě to sejme, když ona letí pod tím mečem, tak ji nesejmu. Ale když letí metr nad mečem, tak ji sejmu. Žábu mi sebrali. No, co teď budu dělat bez žáby? Hele. Mám žábu. Už jsem spokojený. To ovládání v tom vzduchu je ale dost blbý. Tady je potřeba jít furt dopředu a nerozmýšlet si to, když už jednou skočím. No, tady to nevím, jak přežiju teda. Asi půjdu spodem, tady dole. To vypadá, že to tolik nelítá.
No to je přesně ono. Já vyskočím, sice se ve vzduchu otočím. Game over, jo. No ale už to moc nezabrzdím. No, já to prostě pro dva nedám. Podíváme se, jak to hraje. Jestli tady neuvidím nějaký triky. Aha. Takže to je gameplay takzvaný náhodný. Tam dají, spustějí hru, pustějí to a řeknou, panák půjde furt doprava a náhodně občas vyskočí. Tak to je o ničem. Takže to musím dohrát sám. A je to docela dost dlouhý level, ten první. Tady z toho vykřešu jenom ty normální malý meče. Nože. Ale z toho můžu vykřesat i víc. A klíč? Je? Klíč mě posunul někam. Kilometr dopředu. No, dobrý. Hehe, tak to bylo paráda. Pes nemá šanci teďka. Co bych šel horem? On to nejde. To je divný, se mi nezdá. No nejde. Nebo tam neumím jenom skočit. Aha, neumím tam skočit. No, jenže tady mě právě podjedou ty šipky, co jsou dole. Tam nejdu, tam je to blbý. Ale zase jsem tam mohl nazbírat nějaké věci. Tohle mě nezabíjí ty červy, jo, nebo co to tady lítá. Au. No, jasně, narodili mě nahoru. Co tady mám dělat? Musím pořád jenom skákat. Ah, už jsem v bezpečí dole. Ale je to pěkně akční, že zmáčknu a okamžitě sekne. Žádný pomalený animace. Tak bych si představoval rychlý reakce u hry. Akorát, že to skákání to už moc velký reakce nemá. Otazník mizel. Můžu. Skrčit se teda jako nemůžu, ale můžu dát meč dolů a seknout. Ono to podebere. Hele, žába. Já spodní útok. Já jsem něco vykřesal. Z mraku. To bylo určitě vzácný. Já jsem něco sebral, ono mě to rozjelo do díry. Ani nevím co. Já jsem se díval, jestli se tam objevilo to, co jsem sebral předtím. Už ani nevím, co to bylo. A mezi tím jsem omylem sebral tady to, co mě rozjelo. Doufám, že tady ten bonus bude znova. Tady poctivě všechno takhle vyzbírám. Tady jsou jenom... Sakra. A tady by měly být tři věci teda. A tady není nic. Jo takhle, ono to není v jednom místě. A jedu. Čau pse. A já to cestou ještě sbírám. Tak. No i poběžím sporem hezky v klidu. No, sice když držím, tak on sekne a zastaví se. A když jenom mačkám, tak on skoro běží furt. Nemusel by se zastavovat vůbec, to bylo úplně nejlepší. Žabka. Jo, tohle mě rozjelo. Jak to, že mě to zabilo úplně, sakra? Vidíte, předtím nic nezabilo, jsem měl ještě nějakou životnost na té. No, na čem to závisí, dokonce i žábu jsem měl. No, teďka mě to nezabilo úplně. No, nevím, jestli tohle to chci. To asi nechci, ono mě to rozjede. No, stejně bych umřel, no. Tak to mi moc nepomohlo, že jsem si to nevzal a navíc ještě kvůli tomu jsem právě chcíp. Jsem tam rozmýšlel a tím pádem oni měli čas mě zabít. Počím na malinko. Ježišmarja, říkám malinko.
Co to tady lítá za ty červy? Já to nechci. Mám konečně klid. Teďka jsou tady ty... Nevím, co to je. Skákací něco. V cíli umřu. Game over. Game over v cíli. Znova. A taky chci ještě vyzkoušet, co ten pes udělá, nebo co se stane vlastně. To bude asi taky game over. Když tam doběhne dřív. Jenže problém je v tom, že já nevím, k čemu sbírám tyhle ty všechny věci. Že bych to nutně potřeboval vědět, ale tamhle nahoře je takových počtů, že mě to zajímá. Cože? Tady nebude klíč tentokrát? A sakra. Tak s tím jsem nepočítal. Já nevím. To je všechno strašně tvrdý, já to nemůžu ani proskočit, ty větve, žádný toho stromu a nic. Ale zase ze všeho tady můžu vysekávat různý věci. No, ze všeho, skoro ze všeho. Rád, že si je pak nestíhám zbrát. No, tady třeba se o to mlátím do palice. Mám 60 něčeho. Nějakých chlebů. 60 japonských chlebů. Ale k čemu mi to je? 35. Aha, to je asi životnost, jo, ty chleby. No, tak to já bych jich chtěl víc, ale... Bohužel, nevím, kde je vzít. Doháním psa. Se začnou tyhle ty čerové. Jsou nějaký extra rychlý teďka, se mi zdá. No, teď jsou pomalý. Žába. To vůbec žába. Hele, jo, to jsou ty hodinky, nebo co to je? No, tady to. Ježíš, to mě vždycky rozjede. Já to nechci. Nebudu si to brát, nebudu do toho ani sekat. Tak a tady už jsou... Tohle nevím, jak jsem poprvé proskákal teda. Protože teďka mi to přijde úplně náhodný. Zase před cílem. Ježišmarja. Asi se nesmím bát a musím prostě do toho tam letět. Ale kost pro psa. Trošku ho to odkoplo zpátky, no, ale asi tak o 2 metry, no, to mi moc nepomůže. Kako, co tohle to má být? Škoda, že i když je to takhle docela hratelný, že tam neudělali to, že se nezastavuju vůbec, ale tohle to pocukávání, to je škoda. Protože pak by to bylo úplně perfektně hratelný. Až na to skákání teda, ale tak to nemusím si rozmýšlet ten směr, kam chci jít. Tak a jedu. A hele, jídlo. 60, jenom 10 mi to dalo. A nevím, jestli mě vytrhne. Tak, ale už jsem v půlce. Co to je za rakety vůbec? Rakety a nějaký viry. No, tady začne ta pekelná část. A to tady nebudu vysekávat, ale tady bude žába, tu chci.
hodinky si taky vemu. To bylo moc dobrý. Všechno tady rozsekám. Pryč. Ještě žiju. Ale když mi spadne na hlavu tady ten šutr. Jasně, všechno mi sem naházíte najednou dohromady. Šutry, tady ty červy. Možná, kdybych je tam nechal skákat nějak. Rychle vzít si to a pryč. Tak by se tam noví neobjevili, protože předtím tam skákali ty dva vepředu a vypadalo to, že další se neobjevovali. Co žába? Žábu furt mám, to asi musím, můžu nějak, já nevím, třeba můžu vejít výš skákat nebo? Já můžu mlátit ji nahoru. Dolů, nahoru, rovně. Kde je pes? Samozřejmě přede mnou. Tak se tam rodili a padali. No a pes si tady běží po vzduchu. Ale tady už jsem nebyl asi. No tady jsem, nevím teda. Minimálně jsem tady nebyl dlouho, protože... Tak tady jsem rozhodně už nebyl. To už bych si pamatoval. To ovládání v tom vzduchu je blbý. No, ještě žiju. Tohle nevím, to jsem asi měl jít nahoru. Vzdušnej pes, no to jsem ještě neviděl. Ještě žiju. Jsem zastavil ve vzduchu, ku podivu. Takové věci se dějou. Bych rád pevnou půdu pod nohama, do prčic, tamhle bylo žrádlo. Tak takhle by to nešlo. Co lek? Ta raketa byla moc nějak blízko. Kdybych tam potřeboval, což tam spadnu, sežeru to tak. Dobrý. Co? Jsem v půlce levelu. Ježíši, zase tohle, no, tak nic horšího být nemohlo. Mám 35 jídla, tamhle nahoře jídlo. Mám tam riskovat, no tam nevyskočím. Když se tam musel vrátit tudy. To asi udělám. Tak, 45 jídlo. Je tady v mraku něco. Co to je za přeskakovací level? Oni se ty nepřátelé naštěstí rodí až těsně za obrazem, takže to nebylo dobře načasovaný. To je škoda. Ještě si to dám jednou a nechám toho psa doběhnout do konce. Abychom viděli, co se stane. Ale jinak tady asi větší výkony neudělám. Možná bych se dostal do třetího, no ale... Dobrý no, ty slimáku blbej. Přišel o klíč. Dobře, chtěli jste to? Nechám doběhnout psa, aby jsme viděli. Nenechám. Obyčejnej slim, mě sejme. Jenže ten pes tam poběží 3 hodiny. Tam mám životy. Skóre. High score. Životy. Meče 2. Díky 7, meče dolů, meče nahoru, ale nevím k čemu to je. Ale odpovídá to, jo, meče nahoru, meče rovně a meče dolů. A životnost. Ale k čemu to je, že to sbírám? Teď to k ničemu není, že jich mám víc nebo méně.
Vypadá jako takový ty japonský trénovací věci, do kterých se seká. Kde je ten pes? Tady jsem ho předjel. Já to můžu takhle rozsekat všechno, ale jako proč? Myslím, že účinnost se tomu zvětšovat nemůže, protože všechno umírá na jednu ránu. Nějaký rozptyl, že by se tomu zvětšoval. No, už ani otazník si nevemu. Ještě tady umřu. Žába. Si musím taky trošku s tím mířit, no, když už to tady mám. No, to jsem nechtěl tady bejt. To je, jestli umřu. Nechci nechat toho psa projít. Proč jsem tam chodil? Nemá cenu nechávat psa projít. Protože to k ničemu není. Lepší je normálně hrát. A když se náhodou stane, že budu někde postupovat tak pomalu, že tam ten pes dojde, tak tam dojde. No, teďka skáče jeden tenhle ten sud vepředu. Když ho zabiju, skáče druhej. Tam skáčou tři. Ještě žiju. Nula životů, no a jsem ve druhém, no, tak to ne. To nemůže nikdy projít. Body mám akorát za to jídlo, no a ostatní sebou nesu dál. Žábu mi sebrali, protože jsem si ji ani nesebral. To jsou taky terče nahoře, že jo? Tady přece nevisej pneumatiky. No? Tam jsem nějaký trénovaný ninja. Kterýmu to moc nejde. Já jsem měl horem, teda dolem. Jsem šel horem. No tak je, tohle to mám zabít. Ve vzduchu to neseká do země. Ještě to zkusím jednou, ale nevidím v tom smysl, teda bohužel. Proč to, kdyby to ovládání bylo trošku přívětivější, proč je to takový prkený, když je to tak krásně akční. Ale ne, já se musím zasekávat tím, jak sekám. Jo, je to tady. By bylo lepší, kdybych ten klíč sebral nahoře a přejel všechny ty meče v prostředku, protože tam jich nejvíc, no jasně. Jo, já jsem to sebral, když jsem byl trošku víc vlevo, tak ono mě to teďka hodilo taky trošku víc vlevo. No, 25 životnosti, to je o ničem. Jo, je. Ještě mě to hodí nahoru. Tohle bych ještě chápal, že když se skrčí, takže se zasekne. A když běžím dopředu nebo nahoru, sekám, tak to můžu za jízdy. Nebudu tady nic sbírat. Když si to teďka opatrně vemu, tak díky tomu umřu. Ano. Ale já si to chci vzít. Mám turbo rychlost.
Nevím teda, co ta ikonka má znamenat. Jako, teď to je nějaká ovce, nebo já nevím co. No, nula životu. Ježíš, já to mám furt. No, ta žába byla co? Ta žába byla teda taky něco, co jsem měl furt, ale vůbec nevím co. Hele, žába. Žába je asi vyšší skákání, se mi zdá. Aha, takže dáme to je rychlost a žába vyšší skákání. No to je ale pěkná blbost, ta rychlost. To se nedá hrát s tou rychlostí. On je to totiž rozjížděcí díky tomu, ale normálně to rozjížděcí není, ne? Ukažte, jak to vypadá. No, je to takový divný nějaký, že to ještě chvíli samo jde, když pustím. No ale když si vemu tamto, tak se strašně rozjíždím. Teď mi nedali klíč. No to je dobrý teda, teďka musím pěšky. Šmarja, takže když mě přejede sud, tak teďka už mám smůlu, protože mě přejel slime. Chodem, tyhle ty nepřátelé jsou hrozně super. Ty mě vždycky ve hrách baví. Hlavně v nějakých RPGčkách, protože jsou to nejslabší nepřátelé. Nejsou moc nebezpeční. A jsou pěkný většinou. Takže je to takový hodnej nepřítel, na kterým se dají získávat XP v nějakých RPGčkách. Ale samozřejmě jenom na začátku, protože jsou hrozně slabí. Tak vůbec nevím, na co sbírám ty meče. Ale na to vědět nepotřebuju. Já potřebuju se dostat aspoň do třetího levelu. Co to? Tohle opičárnu, co jí tady dej. Ze vesmíru lítají červy, nebo co to je? Nechci tu rychlost. Rozhodně ne, tamhle tu kost. Zajímavý. Počkat, žábu chci. No, tak žába je skákání. A to znamená ale, že tady budou ještě další věci. Tohle to je co? To je nic, to mi nic nedalo. Tohle teda rozhodně nechci. Tu rychlost. Kost, to mi taky nic nedá, že ne? Jo, to reset nepsa za mě. Takže ne, že jo, to hodí o 2 metry, ale za mě o 2 metry. Dělat. Tak opravdu dva na obrazovce nebudou, když je jich tady 150. Takže co proti tomu, to teda fakt nevím. Nechal jsem tam žábu úmyslně, protože tady v tom marastu něco vymýšlet, to je peklo. Mě zajímalo, jestli by toho psa to přicuclo, i když je vzadu, jestli by ho to přicuclo 2 metry za mě, jako když ho to přicucne. To se nedozvíme, protože game over. Ale ještě bych si to dal jednou aspoň. Naposled. Takže nevidím v tom smysl. Tady bych ideálně sebral tenhle ten klíč. Tak. A jedu horem a všechno to tady žeru. Nemůžu sekat, to je škoda. Jste ještě něco vysek. No, tak něco jsem nazbíral. Jsem v prostřed hry. Neboli v prostřed prvního levelu. Ten druhý bych chtěl ještě dodělat, abych viděl, jak to vypadá dál, jestli tam ještě něco náhodou nebude. Ale to vlastně... Myslím, že to byl maximální výkon to, kam jsem se dostal předtím. Musím nějak pečlivě, opatrně. A to nebudu vůbec sbírat, protože mi to jedno, kromě té žáby. Tam jedno není, tam je pomáhá. No tak. Nevím, jestli mi teďka úplně pomohla, že jsem vyskočil tak vysoko.
kdybych jí neměl, asi mi nepomohla, no. Spíš mě postala do hrobu. Jenže dál se hodí. Když nebudem zacházet s žábou, to neznamená, že je žába špatná. Tak já jsem sekal moc nahoru a nesekal jsem před sebe. To je taky blbý. A mě tady dodělá tenhle ten balík slámy, nebo co to je. Tak to bylo těsný. No, jeden život. Nevím. Opatrně. Tady možná třeba někde taky nějaký klíč. No, tady je žába. Že to musel čekat na všechno. U všeho sekat. Tak by to nedopadlo dobře. Ale ono mě to nezabilo. Je to možný. Že se mi stalo něco dobrýho. A radši to přeskočím. Tak. No tak tady ještě žiju, ale to nebude mít dlouhého trvání. Ale tady aspoň na chvíli přestanou ty rakety. Snad. Jak jsem to tady dělal. Takhle. Tak to bych vydržel ještě jednu ránu teďka. Ježišmarja, zase tohle. Nepadejte už. Nechte toho. Zežráno. Tak to trošku pokuchám, ale tady byl nějaký problém. Tady jsem přeskočil, oni se mi najevili do ksichtu, to si pamatuju. No, pes si vesele běží a tady musím takhle pomalu. To bylo ještě v pohodě. Tady to bylo v pohodě, ale tady už to nebylo v pohodě. Dobrý, žijou. Dejte mi exit. Kam jdete? Dejte mi exit, prosím vás. Šutry. Jste normální. Co to je? Jsem spadl do díry. To není normální tohle. Kdyby tam jeden, dva šutříky padly. Takový sypání. No, tak teď já nemám ani žábu. Ani život. Bez žáby jsem tam zaplul, no. No já myslím, že by to stačilo, protože je to hrozný. Škoda ale, protože je to pěkně akční, ale zase to ovládání je blbý. Což je teda jedna věc. I s tím blbým ovládáním by to jakž tak šlo hrát. Ještě zkusíme teda toho psa. Já to odstartuju a nechám toho psa, ať běží. To mi prostě dá game over, nebo mi to sebere život, že jo, až době. Nevidíme nahoře, jak běží. Co se stane, já půjdu sem doprostřed. No. Ale to ovládání, jako je to prkený, když skočím do vzduchu a rozmyslím si to a chci se vrátit, tak prostě se jenom otočím a nic. Možná trošku to přibrzdí, no, ale jako, že bych něco tím zachránil, to se říct nedá. Je to takový divně rozebíhací. Normálně se ty rozebíhací postavy chovají tak, že se jako rozjíždějí zpomala do rychla. Ale tady běžím hned rychle, ale pustím a on ještě udělá dva kroky. Když chci udělat jeden krok, tak udělám jeden krok. A když běžím, pustím, tak ještě dělá dva kroky dál. Ale furt to ještě není ten hlavní problém. Ten hlavní problém je, že je to celý prkený. Hlavou se praštím o všechno. Ale jak
jak to prostě takhle ještě samo dobíhá, tak... Ale když zase na druhou stranu, když běžím a dám hned na druhou stranu, tak on nedobíhá ještě, nebrzdí. Ale hned jde na druhou stranu. Takže v tomhle případě je to dobrý. Ale celkově je to na nic spolu s tím sekáním. Protože já se tím zasekávám, zpomaluju. A to je hrozně to ruší. A když sekám jinam třeba dolů, tak se úplně zastavuju. No, takhle bych mohl třeba běhat, sekat a vůbec se nezastavovat. A on se tak jako pozastavuje. Někdy ne, někdy se zastaví. A to hrozně ruší v tom hraní. Navíc jsou tam nějaký power-upy, který mi nikdo nevysvětlí v té hře. Prostě je mám najednou a hotovo. Když jsem si vzal tu rychlost, tak to je úplně smrtelná věc, protože to mi do tohohle, nejenom, že mi to přidá rychlost, ale ještě mi to tam přidá to skutečný rozjíždění. Že opravdu chvíli jdu pomalu a pak se rozjedu rychle. To se už vůbec nedá ovládat. A celou dobu sbírám tady ty meče. Nevím k čemu. Chtěl jsem se dostat někam dál, abych třeba zjistil, k čemu to je. Ale nevím. Možná na konci to k něčemu bude, nebo u bosse, jestli tam nějaký boss je. A můžu to vysekávat ze všeho možného, to je sice hezký, ale zase na druhou stranu nevyužitý kvůli tomu psovi. Nebo jestli to nic neudělá, když ten pes doběhne do konce. To uvidíme teď, já myslím, že mi to sebere život, nebo mi to dá úplně game over. Protože já to pak nemůžu vůbec využívat, nemůžu nejenom všechno rozsekávat a hledat. Ale nemůžu ani sbírat to, co tam jenom tak normálně visí, už viditelný, protože ten pes prostě běží a já musím být před ním. Jelikož tam byl power up na to, abych si ho poslal za sebe, tak podle mě teďka bude game over. A nebo aspoň život ztratím. Tak, ukaž pse. No, praštilo to se mnou. Je to obyčejný čas. Akorát udělaný takhle graficky. Jo. Jako pěkný, ale zase nemusel by tam být. A ještě ke všemu on běží. Tady to ještě vypadá normálně, že ten pes běží po cestě vedle. Ale tam v tom druhém levelu, kde vlastně jsou samý díry a samý vzduch, tak on tam běží po vzduchu. Že to je jenom takový jiný způsob, jak udělali čas. Místo, aby se tam odečítali nějaký sekundy, tak tady běží pes. No škoda, no. Taky je tam nekonečno nepřátel a ty šutry na konci nebo ty balíky slámy, jak tam padají. To je úplná šílenost. Jsem čekal, že tam bude něco jako... Dobře, dva balíky, že tam skáčou. Už to je divný, jo. Když tam takhle divně, úplně nesmyslně skáčou nějaký věci, které nejsou... Kdyby to byly žáby nebo něco živýho, tak ještě neřeknu, ale tohle. A ještě je to tam objevovaný náhodně. Což bylo nejvíc vidět v tom druhém levelu, jo. Já už jsem si myslel, že to dám, že se dostanu někam do třetího. A teď najednou sprchá šutrů všude. Šílený. To snad ani nejde se tím prosekat. Že i když skočím šikmo doprava a sekám šikmo nahoru, tak stejně do něčeho vlítnu. No, škoda, byl jsem už úplně na konci. Možná, kdybych víc běžel dopředu a jak mě poprvé sejmul ten šutr, tak ještě s tou chvilkou nesmrtelnosti, že bych tam stihnul doběhnout ten čas, se tam nějak zasek. Vlastně jsem udělal nějakou volovinu a už jsem musel být úplně na konci, no. Škoda, že je to takhle náhodný, škoda, že je tam čas a škoda, že je to prkený ovládání, no. I kdyby tam ale bylo sebelepší ovládání, tak přes ty šutry podle mě nemůžu normálně projít. No a potom tam mám tu životnost, kterou si teda sbírám občas. Ale když mi spadne dvakrát šutr na hlavu, tak je stejně po mně. Tak ale lepší než nic, no. No, takže to byla hra, která se jmenuje Musashi no Ken Tadaima Shugyou Shu. No, jak já to budu hodnotit? Já to budu hodnotit asi jako slabší průměr, no. Horší průměr. Odpad to úplně není. Tak bych to zase nehodnotil. I když ty šutry, co na konci padají, tak to už zavání odpadem. Takže já se přepnu do seznamu her, půjdu. Nejdřív to vymažu z toho seznamu. To je Musashi, dlouhý název, krátká hra. Což nevím, teda jak je dlouhá. Tak, odečteme posílení platform. A vylosuju platformu na příště.
Tak, co pak to bude příště? Z čeho budu něco hrát? A budu hrát něco zase z NESu. No, tak nemusím nic měnit. A bude to zase nějaká nesařina. Tady myslím dva lidi chtějí NES. Jo, je to tak, no. Tak super. Posílení funguje. Tak. Jsem zvědavý, jestli to bude jasně něco japonskýho. Nebude. T a C. Surf design. To je zajímavý název. To vůbec nevypadá jako hra. Akorát, že to asi... To musí být hra, no. Tak to bude něco, nějaký surfování. Ale se surfem znám jenom jednu hru. A to je z boku viděný, že surfuju na vlně, ale to snad bylo v nějaký olympiádě nebo v čem. A nevím na čem. Takže nevím. Netuším. A můžete se tady na tom odkaze podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, získat za to odznak tady pod kamerou s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Zároveň si vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště budu na NESu hrát T a to AMP, tam nemá být s tím středníkem, jenom T a C, Surf Design. To vůbec nezní jako hra, takže já nevím. Já si pod tím nic nepředstavím. Simulátor internetového prohlížeče, že tam budu surfovat na internetu, nebo já nevím. To uvidíme potom.